70 pravá, 5 kat. 30 levá, 6. 30 levá, 6. 70 přes horizont, brzda pravá, 6. Brzda pravá, 6. 50 pravá, 3 delší. 30 brzda pravá, 4. Brzda pravá, 4. 70 pravá, 3. Brzda pravá, 5. Pravá, 3. Brzda pravá, 5. Vážil levá, 2. Dlouhá na konci, brzda levá, 9. Kosa. Nepřežiň to, jo. V klidu, Štěpáne. Já vím, já jsem v klidu. 100 horizont full. 100 levá jedna. Váže pravá jedna. Dlouhá. Váže znovu levá jedna, do pravý jedna. Do levý dvě. 120. Probrzdí horizont right, brzda levá 4. Brzda levá 4. 100. Horizont středem. 50. Levá 2. Do pravý 2 přes horizont. 100 na rovnej. Brzda pravá 5. Do levý 4. 50. Brzda pravá 8. Kosa. 100. Pravá 1. 300, retardér zprava. 100, levá 3 mínus. 200, pravá 3. 50, brzda levá 4. Brzda levá 4. 100. Brzda retarder zprava. 150 pravá 3 povolí. 70 pravá 2. 300. Brzda retarder zprava. 8 později, no. Jo, no ty vole, já tady ten 50 tady vlastně horizont levá 1. Neumím trefovat. 100 levá 3. 100 levá 3 minus. 200 probrzdi pravou 3, retardér zleva. To je ten debilní. Probrzdi pravou 3, retardér zleva. 70 brzda pravá 9 kosa. Brzda pravá 9 kosa. 50. Levá 2. 70 horizont středem. 150 na rovnej. Brzda pravá 5. Váže levá 6. Široká povolí. Brzda. 50. Brzda levá 5 kopne. Brzda levá 5 kopne. 70. Brzda pravá 8 krouží. Brzda pravá 8 krouží. 50 levá 4. 150 levá 1. 150 levá 1. 70 brzda levá 7 odboč. Brzda levá 7 odboč. 100 pravá 3. 120 na horizont středem, 70, pravá 3, 50, brzda pravá 6, opatrně váže levá 6. 100, na horizont hned levá 3, váže pravá 2, váže levá 3 přes horizont skočí, váže pravá 4. Do levý 3, 70, brzda pravá 5, 30 levá 3, 70 levá 3, váže pravá 3, brzda 50 pravá 6, do levý 8 kosa, brzda, výjezd pravou 3, 100, brzda pravá 5, do levý 5, brzda levá 6, brzda levá 6, 50,
Pravá 6, do levý 6. Pravá 6, do levý 6. 100. Pravá 1. Dobře, 120 na horizont right. Dopraví 2, váže levá 2, utahuje 3, odboč skočí. Tady opatrně. 100. Opatrně, vole. Brzda levá 6, cut. Brzda levá 6, cut. 50. Brzda pravá 6, cut moc. Brzda pravá 6, cut moc. Levá 1, váže pravá 1. Znovu levá 1, dopraví 2. 150. Brzda levá 6, ne. Brzda levá 6, ne. 30. Horizont right, váže pravá 1, 70. Brzda pravá 3. Brzda pravá 30, brzda levá 5, brzda retarder zleva. 30. Pravá 6 povolí delší, váže levá 4. Váže levá 4. 50, pravá 4. 70, pravá 3. Váže levá 3. Dopraví 3, cíl 50, pravá 4. Tohle nedá. Podle mě jsme to jeli 28. Tohle nedá. Děkuju ti. Bylo to super, ne? Yes! Yes!